Krásný den, dneska mám pro vás video uh, o zákonu přitažlivosti. Chci jít víc do hloubky u tohohle toho zákonu a vlastně ukázat vám jednu takovou možná už jako zdánlivě drobnou nianci, která ale v té manifestaci udělá obrovský rozdíl. Já jsem si tady dneska udělala i poznámky, abych vám to opravdu jako systematicky řekla a abych na nic nezapomněla, protože možná i to, jak budu skládat ty slova nebo jak vám to, v jaké posloupnosti vám to řeknu, tak to i ovlivní to vaše pochopení. Protože většině lidí je tak nějak zhruba rámcově jasný, jak funguje zákon přitažlivosti, že prostě já něco energeticky, vibračně. Vysílám, to je vlastně takový můj otisk a jako echo se mi to v té mojí externí realitě ukazuje, to znamená vrací. No ale jsou tam takový drobný niance potom už k té manifestaci samotné. A i vlastně já sama jsem tuhletu jako zdánlivě drobnost byla schopná si vyladit až teprve nedávno, protože já dřív jsem to prostě neslyšela, nebo jsem to jako nevnímala na těchto těch drobnějších, jemnějších úrovních, a nebo jsem si vlastně jako myslela, že to vím, ale to byla jenom ta mentální úroveň, nebyla to ještě ta prožitá uh, vlastní zkušenost. Jo, takže to je ten rozdíl a v poslední době vlastně už toto se mi daří. Je to obrovský rozdíl. A chci vám říct, co to je. A to je uh, vlastně nepoužívání jakéhokoliv tlaku uh, v té manifestaci. My to někdy slyšíme, že říká se přece, že pila, uh, na kterou se hodně tlačí, špatně řeže. A ono to skutečně tak je. I z hlediska. Těch vesmírných zákonitostí, jo? když to vezmeme opravdu jako fyziku a vzhledem k tomu, jak funguje naše podvědomá mysl, k čemuž se dostaneme za chvíli, tak my skutečně tím, že na ty věci budeme tlačit, to znamená, zapojíme jako sílu um, nějaké vůle, tak my v podstatě můžeme nejenom, že znegovat i to, co třeba jsme si přáli, ale dosáhnout třeba úplného opaku. Schválně mi tady napište, jestli je to i zkušenost někoho z vás, že třeba po něčem hodně toužíte, na něco si myslíte, opravdu se snažíte to manifestovat. Už je to jedno, v jaké je to rovině, jestli jsou to vztahy, jestli je to zdraví, jestli jsou to peníze, práce, krása, tělo, cokoliv. Ale možná mi dáte zapravdu, že čím víc my to chceme, tak se nám zdá, že se nám to nedaří a tím víc máme trochu tendenci vlastně to tlačit, anebo spíš, když řeknu přesněji to nazvu, aby vám to bylo jasný, tak máme jako tendenci přijít s nějakým řešením z té mysli. No a ono vlastně, potom se tím jako uzavřeme do té mysli a do toho ega. A my v podstatě, samozřejmě, že tím se dá spousta věcí jakoby vyřešit, ale my nevidíme ten širší kontext a nevidíme ty řešení, které jsou pro nás tady, přímo jako na zlatým podnose, připravený. Právě teď, podívejte se na video, uh, požádej a je ti dáno, skutečně cokoliv my vlastně otiskneme jako to přání do toho kvantového pole, tak to je nám okamžitě k dispozici, ale my potřebujeme zůstat v té vibraci, v té frekvenci toho našeho přání a nespadat zpátky na tu vibraci toho, že já to chci, protože ta je nižší. Jo? Tam tvořím z pozice nějakého lehce jako nespokojenosti, nedostatku a tam mi tyhle ty řešení nejsou dostupní. Takže je tam potřeba jako zůstávat vlastně pořád otevřený a pořád v tom srdci a pořád vlastně s důvěrou očekávat, že to řešení, ta moje manifestace už je tady, ale já musím zůstat otevřená tomu, aby to ke mně mohlo přijít. Dejte mi vědět, jestli vám to dává smysl, protože tohle to není. To se nedá pochopit jako tou myslí. To je uh, pocit. To je pocit, že i v momentě. Právě v tom momentě, kdy já mám pocit, že se to nedaří, že třeba i když je to něco urgentního, jo, potřebujete rychle řešit něco zdravotně, nebo máte nějakou šílenou situaci ve vztahu, nebo potřebujete něco zaplatit, nemáte peníze, tak vy potřebujete i právě, ale právě v těchto situacích se vlastně neuzavřít a nezačít tam vnášet rychle nějaký řešení z té mysli, protože ona přehrává ty řešení z té minulosti. A potom, my když se uzavřeme, tak vlastně zamkneme ty dveře k tomu řešení, který ale už je tady. A já jsem i dlouho vlastně možná na tohle třeba neměla jako úplně odvahu. Se tam že no to od, vyžaduje skutečně se odevzdat, jako úplně do té důvěry. A to, stejně si myslím, že to člověk může udělat už určitou fázi jako toho života, kdy už jako chápe, že ty vesmírné zákonitosti skutečně fungují, už si to vlastně vyzkoušel. A pak to zkusit i na nějaké takové ty oblasti, kde třeba se nám jako úplně nedaří, a máme tam třeba tendenci mít nějaký ten tlak, tak je to opravdu výzva, protože. Uh, my máme prostě tendenci tam to vymýšlet, jo, teďka vymyslet nějaké to řešení. A tohle vlastně i já jsem jako velmi dlouho dělala, když už jsem viděla, že opravdu se to nějak nedaří, nebo jo, potřeba, jako když se vám blíží už vlastně nějaký takový ten jako pruser v uvozovkách, to cítíte, tak uh, máme všichni tendenci tam najednou začít jako rychle něco vymyslet, jak to vyřešit. Ale to řešení prostě přijde. Věřte tomu, že když budete v té důvěře a nebudete právě rychle zapojovat tu mentální mysl, abyste rychle něco vymysleli, ale budete v té důvěře, že prostě to k vám přijde a necháte to přijít z inspirace, jako inspirovanou akci, tak všechno to, po čem toužíte, se vám jako splní. Je to jako teda halus, protože No, prostě potřebujete se do toho jako úplně odevzdat tomu, že budete naprosto důvěřovat, že se to stane. A můžu vám zaručit, že když tohle to uděláte, že se to skutečně splní. Ať už je to vaše přání jakýkoliv. Protože jediná ta překážka je ta vaše pochybnost, že se to nemůže stát, ta, ten váš nějaký strach nebo ta nedůvěra. A to, to, vlastně uzamkne to řešení. A pak se nám to takhle cyklí v tom životě pořád dokola, že se nám to nedaří, protože my vlastně nenecháme k sobě přijít to řešení z té z vyšší úrovně. A jediný, jak to můžeme udělat, je, že na to nebudeme tlačit ze spoda, vlastně z toho ega a z té mysli. Ty naše řešení, které už prostě jsme si dlouhodobě zjistili, že nejsou funkční, prostě přináší nám to trápení. My tam potřebujeme zůstat i v té situaci, která nám není příjemná. I jsem natáčela na to video, na to síla spojení. Zůstat v tom spojení a v té důvěře, že to řešení přijde a být pořád otevřený tomu, kde přijde. Protože ho můžete potkat, výjdete z bytu a potkáte to řešení nebo toho člověka nebo ten nápad tam. Vy to nikdy nemůžete vědět, ale když musíte tomu být otevření. Takže a jakmile my tam vyvineme ten tlak, vyvineme tam tu sílu, té vůle, tak tyhle ty možnosti, ty inspirace se nám zavřou a nejsou nám k dispozici. Takže já to ještě vezmu od začátku, aby nám bylo jasný, jak to funguje. Je zkrátka zákon, že to, co se otiskne do naší podvědomé mysli, tak to, ta podvědomá mysl potom manifestuje v naší realitě. To je zákon a to je zkrátka její funkce. Takže velmi záleží na tom, co my do ní vkládáme a taky na tom, abychom pročistili to, co tam je z minulosti, co se tam vložilo třeba v dětství, jako by nějak automaticky, jako houby, takhle jsme to nasáli. Ale třeba nám to už neslouží, tak je potřeba to z toho podvědomí uh, vyčistit. Jo, to umí třeba šamanské techniky, rituály nebo různé terapeutické léčivé techniky. Nemít to v sobě, protože pokud to tam pořád je v té podvědomé mysli, energeticky je to uložené samozřejmě v těch nižších energetických centrech, první, druhá, třetí čakra, tak se to neustále dokola manifestuje v tom našem životě. Takže je to zákon, cokoliv se otiskne do naší podvědomé mysli, otiskne se i do naší Reality. Tak to prostě je. Proto na, na kvalitě toho, co vlastně vkládáme do toho našeho podvědomí, extrémně záleží, protože to je v podstatě ten nástroj té manifestace. Pokud ta podvědomá mysl je zanešená nějakým, řeknu, harampádím, tak stále dokola se nám tom, v tom životě bude ukazovat a není z toho unikuta. Mentální mysl na to nemá odpověď. Ta s tím nemůže nic udělat. jo, Protože ta podvědomá mysl zkrátka tvoří na základě toho, co v ní je. A tam do ní se můžeme dostat jedině pomocí nějaké třeba speciální eh, techniky. Jo? Nebo práci v těle, ale nedostaneme se tam s tím mentální myslí. Tak, jak už jsem říkala, je tam důležitý pro účinnou a úspěšnou manifestaci vzdát se rezistence. Já vždycky říkám lidem, že i zdraví, štěstí, radost je prostě stav bez odporu. Těžko se to popisuje. Je to totiž, tohle to už je ta rovina těch věcí, které se musí prožít a zažít. Jo? Protože vy, pokud jste dosud ještě nikdy třeba nezažili stav bez odporu, to je takhle má hodně lidí, že, jo? že jsou hodně rezistentní, na všechno reagují, na všechno mají názory, jako bojují a tak, tak vlastně vám asi není ani možný to nějak sdělit, protože si pod tím neumíte nic představit. Ale i z hlediska fyzikálního, ten obvod, když je bez odporu, tak tam prostě ta energie krásně teče a všechno funguje samo, právě bez zapojení nějaký ty extra síly, nějakého nucení nebo tlačení. Takže to je to kouzlo. V podstatě zdá se ty rezistence automaticky zapříčiní to, že ta energie začne krásně, organicky fungovat. Tak, z praktického hlediska práce s podvědomím je vždycky nejúčinnější, když je ta podvědomá mysl otevřená. Kdy to je? Podvědomá mysl se otevírá vždycky, když není aktivní ta naše kognitivní mysl. Z hlediska toho mozku a těch mozkových vln jsou to vždycky ty nižší mozkové vlny. To znamená, my když jsme soustředěni, třeba teď nahrávám tohle video, soustředím se, koncentruju se, jsem v takzvaných beta vlnách, tak tam je ta podvědomá mysl zavřená. Vlastně ta brána je zavřená. Jo? Já tady něco jako aktivně tvořím, ta mysl je hodně aktivní. No, ale v takových těch stavech, kdy my odpočíváme, relaxujeme, nebo třeba meditujeme, nebo těsně před usnutím, se otevírají ty brány do té podvědomé mysli. Proto se vždycky tolik zdůrazňuje důležitost meditace. Proto se zdůrazňuje důležitost odpočinku. Proto je dobré třeba vizualizovat si to, co vy chcete těsně, než jdete spát, nebo těsně po probuzení ještě dokud není ta mentální mysl tolik aktivní a dokud je zkrátka ta, to podvědomí do doširoka otevřené. A samozřejmě i v průběhu spánku. Jo, takže tam je možný třeba poslouchat i nějaký nahrávky, dejme tomu hypnotický, i ve spánku. A krásně se vám to propisuje rovnou do toho podvědomí. Takže tohle jsou momenty, Kdy vy můžete účinně programovat to vaše podvědomí nebo do něj i vstupovat? Jak když pracuju s lidmi, jejich podvědomí, tak vždycky jsou uh, ve zrelaxovaném stavu, v nižších mozkových vlnách, ať už mi leží na lehátku, anebo třeba pracujeme formou vizualizace, tak vždycky buď pracuju s hypnózou, nebo pracuju prostě s hlubokou relaxací. Ale to jsou ty stavy, kde my můžeme se podívat hlouběji a kde se dá něco změnit anebo uzdravit. V tom našem typickém soustředěném stavu se vlastně nemůže nic změnit. Ale je to stav, ve kterém je většina lidí pod čas naprostou většinu svého dne, dokud se nenaučí relaxovat, skutečně vypnout tu mysl na chvíli, meditovat. Nebo si vizualizovat něco těsně před usnutím, tak vlastně není možnost, nikde není žádný prostor pro to, aby tam mohlo vstoupit něco nového. Proto se přehrává pořád to, to z té minulosti. Takže není to um, meditace, že bychom se chtěli odpojit od reality, ale je to to, že my otvíráme ty brány, ty podvědomí mysli a můžeme do ní vložit něco nového, co my chceme. Případně z ní pročistit to, co nechceme. Tak proto je to tak důležité umět v sobě tenhle ten prostor otevírat. Na chvíli se zastavit, ale na chviličku nepřemýšlet a nemět, nemít tu mysl tak aktivní. A ideální, když děláme tyhle naše vizualizace, třeba něco, co my si přejeme těsně před usnutím nebo třeba v meditaci, tak je úplně ideální do toho zapojit všechny smysly, abychom cítili i ty emoce, jo? abychom prostě to vnímali v celém těle. A potom, když takovýhle otisk my dáme do té podvědomé mysli, a když to budeme třeba ideálně častěji opakovat, ale ono stačí jednou, tak potom se nám to otiskne i v té naší. Realitě. Takže možná potom budete překvapený, že to potkáte úplně v té podobě, jak jste si to vlastně vysnili, nebo ve velmi, velmi podobné podobě v té realitě. Hrajte si s tím a zkoušejte to, pokud jste to ještě nevyzkoušeli. Tak a i pokud se vám zdá, že se to nemanifestuje, tak se nikdy nevzdávejte, protože pokud jste to správně otiskli do té vaší podvědomí mysli, to znamená, nebyli jste ve stavu odporu, netlačili jste to nějak tou silou vůle, ale v tom zrelaxovaném příjemném stavu, kdy opravdu vaše tělo i mysl odpočívá, jste to tam otiskli a prožili jste to, tak se to musí manifestovat. To je zákon. A počkejte si, možná to bude trvat 24 hodin, možná to bude trvat 3 dny, možná to bude trvat 3 měsíce, možná 3 roky a nebo 10 let, ale to je zákon, že musí se to splnit. A čím častěji s tím budete pracovat, čím více tomu budete důvěřovat, čím více budete schopni se tomu odevzdat a nevytvářet tam tu rezistenci a netlačit tam vlastně nějaký ty, ty řešení jako z mysli a z ega, tak tím rychleji se vám to bude manifestovat, bude to krásně proudit bez odporu. To znamená, můžete potom manifestovat skutečně buď e, v podstatě okamžitě, anebo třeba do 24 hodin, do tří dnů. Doporučuji začít s něčím, abyste si to mohli trénovat, na čem nemáte tolik té rezistence. Takže vyberte si nějaký téma, který pro vás není tak úplně důležitý a postupně to rozšiřujte. Tak, to už jsem říkala, e, nikdy se nesnažit, aby ta podvědomá mysl akceptovala ten náš nápad nebo nějaký ten sen nebo cokoliv my do ní chceme e, dát e, silou vůle, jo? protože to obvykle přinese ten opak. A proč se to stane? Je to proto, že se moc snažíme, tím vytvoříme spoustu té rezistence a ta rezistence potom vytvoří opak toho, co my chceme. Možná je tohle teďka pro vás takový složitější na pochopení, ale já vám to ukážu třeba na téhle tušce. Ona vlastně třeba, dejme tomu, zdraví. Zdraví je tahle ta tuška. To je prostě zdraví. A na jednom tom konci té tušky je skvělé zdraví, dostatek zdraví a na druhé straně je nedostatek zdraví, to znamená nemoc, nějaký už fyzický třeba diskomfort. No, a já, když nemám žádnou rezistenci, všechno je v pořádku, třeba přemýšlím si nad tím nebo vizualizuju ve zrelaxovaném stavu, tak pro mě není problém se vlastně spojit s tou energií. Toho, kde je to jako skvělý a vlastně všechno funguje a to otisknu ty podvědomí mysle a pak se mi to bude manifestovat. Pokud tam mám tu rezistenci, pokud tam mám napětí, pokud tam mám odpor, pokud tam musím vytvářet sílu vůle, to znamená, nejsem v té vibraci toho uh, výsledku, uh, tak vlastně to vytvářím z té nižší roviny. Z té vibrace toho nedostatku, z té vibrace toho chtění. A to je, jo, ta vibrace spíš toho problému. To znamená, vysílám tuhle tu vibraci, to znamená, to ke mně pořád přichází, ten nedostatek toho zdraví. Jo, takže to je, proč ta rezistence, ten strach, ten odpor, jo, nějaký to chtění. Vlastně zapříčinuje, že my si pak často přitáhneme úplný opak toho, co chceme. No a ten fígl není v tom, že já to tam budu víc tlačit a tlačit a tlačit a prostě to tam nakonec jako prorvu, i když, když se to může takhle stát, ale je to hrozně vysilující způsob a většinou si přitáhnete mnohem víc toho, co nechcete do toho života, že si to trochu stížíte i to žití, než když budete používat tu techniku, jak jsem teďka říkala že se prostě zrelaxujete. Použijete třeba hypnózu, kdy to tělo opravdu se vám vypne z těch mentálních funkcí. Uvolníte se, vypnete tu rezistenci a budete si to vizualizovat v tomhle uvolněném stavu a tam se můžete mnohem líp dostat jo, do té představy nebo do té vibrace toho ideálního výsledku. Takže je důležitý vstupovat do té podvědomí mysli Smysluplně a tak, jak to funguje a správně, to znamená v, ve zrelaxovaném stavu, bez odporu a bez používání nějaký vůle, protože, jak jsme si teďka vysvětlili, to nám může zapříčinit, že si přitáhneme mnohem víc toho do života, co vlastně nechceme. Pro mě tohle byl jako opravdu velký aha moment, um, protože. Opravdu a do dneška si na to musím dávat. Pozor, mám v životě jako oblasti, kde mám skutečně jako tendenci vlastně potom tlačit, když mi to nejde. Asi to máte všichni, máme to všichni, ono je to vlastně asi přirozený mechanismus, takový jako, že se člověk snaží nějak to jako zachránit, ale tím ve skutečnosti zablokujeme to řešení, který jsme si třeba i vysnili, protože tam natlačíme něco ze spoda takový to rychle, jako aby tam něco bylo. Ale když se odevzdáme do té důvěry, tak to skutečně jako přijde, ale člověk to musí tam, musí tam, jako odevzdat. A to je takový hodně strachový moment. A vstoupení do neznáma a do prázdna. A není to příjemný, plně na začátku. Jo? Takže, ale taky se to dá trénovat. Takže proto doporučuji, trénujte na nějakých menších věcech které pro vás nejsou třeba až tak jako signifikantní v tom životě a dejte mi vědět, jak vám to jde. Tak, určitě jste zažili ještě příklad dám, že čím víc tlačíte, tím hůř to vlastně jde a ty myšlenky vám nepřichází. Jo, to je takový, když se prostě říkáte, musím na to přijít. I třeba ve škole, jo, když jsme psali nějaký testy nebo a byli jsme vystresovaní, nebo jsme měli něco prostě vymyslet, jo, tak ty myšlenky najednou v tom stresu jako nepřichází. Ale jakmile pomine ten mentální stres a my třeba jsme vyšli z té třídy, tak najednou člověku třeba ta inspirace přišla. Jo? Nebo spousta vynálezů různých uh, velkých věcí bylo, bylo, vymyšleno třeba ve vaně, že jo? Kdy, kdy, ten autor byl úplně totálně jako zrelaxovaný, na nic nemyslel, nic neočekával, zrovna nějaký O nějakou velkou inspiraci. Takže právě v těchto těch zrelaxovaných momentech to přichází. Proto vždycky ty manifestace přichází v momentě, kdy to vůbec nečekáte. A vlastně přichází ne takový, že to je něco jako ty jo, tak teďka tohle to je super manifestace, ale přichází to jako další logický krok. Protože vlastně my už jsme na to nějak tak naladění, jsme už s tím sladění, jinak se to nemůže objevit v naší realitě. Takže to vlastně pak vypadá jako další logický, další logický krok. Jo, dejte, dejte mi, jak vidíte, jestli to s váma rezonuje. A, takže to je i ten další zákon, který funguje ve vesmíru, je tenhle ten zákon takzvaného... Uh, Protichůdného nějakého úsilí, nebo jo, že prostě pokud tlačíme, tak my ve skutečnosti to od sebe odtlačujeme. Pamatujte si to, vždycky, když budete chtít něco tlačit, něco vynucovat, jo, pokud je to i ten váš způsob, tak se vždycky zastavte, uvolněte ten tlak, otevřete se, hlavně tady, jako v tom srdečním centru zachovávejte pořád to spojení s tím, vy chcete, s tím, co vy chcete, co jste si vysnili a pořád si opakujte, že už je to tady, že už je to tady, že už je to u vás, že se to k vám už blíží a pak to prostě potkáte. Ale neuzavírejte se do toho, že to teďka nějak rychle jako vyřešíte, vymyslíte. Nevytvářejte jo, to protichudný úsilí, vlastně, aby jsme nešli uh, tím tlakem, Proti sobě a proti tomu, co chceme. Tak a v zásadě je to vlastně to, že aby ta energie nám tam krásně tekla a ty manifestace se nám děly, tak je to, že my se potřebujeme vyhnout veškerému konfliktu. Konfliktu mezi tou naší mentální a podvědomou myslí, nebo třeba mezi tím, co my bychom chtěli, ale co říká naše mentální mysl. Protože pokud je tam ten konflikt, Někdy se tomu říká i vnitřní sabotér nebo protichudné myšlenky. Pokud tam zkrátka je tento konflikt, tak ta manifestace se buď zastaví, zpomaluje a nebo se vám manifestuje ten naprostý opak. Takže zbavit se toho konfliktu je zásadní. Neumí to ta mentální mysl, ještě jednou to říkám, protože lidi často chodí ke mně na sezení a pořád se snaží všechno vymyslet. Ale ta mentální mysl na to nemá odpověď. Vy potřebujete jít do toho zrelaxovaného stavu, do té meditace nebo do té hypnózy, nebo přijďte ke mně na sezení. A v tomhle zrelaxovaném stavu bez odporu, nechat k sobě přijít řešení z jiný roviny. To je ten rozdíl, jo? že už to nebudeme se snažit nějak vyřešit nebudeme. Vždycky si pamatujte, že jakmile v ten moment, kdy se třeba dostanete do stresu a chcete to vyřešit, chcete na to přijít, chcete vymyslet to řešení a začnete to vymýšlet, tak jste se odpojili od, od té podstaty, odpojili jste se od toho nejvyššího možného a pro vás nejlepšího řešení. Takže samozřejmě že ta inspirace přijde potom jako do mysli, ale přijde jiným způsobem, nebude to tlačený, nebude to uh, nebude to nepříjemný, nebude to rezistentní. Najednou vám tam přijde ten nápad a budete to si říct, řeknete si: "Aha", a bude to bez úsilí. Ale možná to bude trvat díl, než ta vaše mentální mysl si myslí. Takže někdy je potřeba si na to počkat. Přizpůsobit se tomu vyššímu řádu, prostě nesnažit se ho pořád ohnout nějak podle toho, jak my bychom chtěli. No, takže vyhnout se tomu konfliktu. Jo, je zásadní. A jak už jsem říkala, nejlíp to uděláte těsně před spaním, těsně po probuzení, v hypnoze nebo přijďte ke mně na sezení, jo, já vás uvedu i třeba na lehátku do takového stavu prostě hluboké relaxace, kde ty věci všechny se prostě dají vyřešit e, velice rychle, nebo meditace. A důležitý je prostě opravdu zůstávat pořád otevřený a ne, jakmile se dostaneme do té nepříjemné situace, tak se neodpojit a nesnažit se jako vykalkulovat vyřešit to, jo, protože to nás vlastně automaticky stáhne na tu nižší úroveň a uzavřou se nám ty řešení. Takže třeba já to dělám tak, že i když jsem ve stresu, třeba jako se bojím, mám jako strach, tak si řeknu, už je to na, na cestě ke mně, už je to vlastně tady, už to přichází a já jsem jako v té důvěře, i když třeba někde cítím jako strach nebo nějaký nepříjemný pocit, tak se už neuzavírám. Jo? A zůstanu v tom vlastně v té důvěře, že zatím uh, uvidím to řešení, a že to řešení ke mně přijde. Takže neodpojovat se tím, že se to, že spustím mentální aktivitu a budu se to snažit vymyslet, ale nechat to řešení k sobě přijít. Je to rozdíl, je to taková jako malá niance. Jo, ale udělá to obrovskou změnu, obrovskou změnu v tom životě. Zůstat ve vibraci, jsem si tady napsala, toho výsledku, toho řešení, toho našeho snu. Jo, že to vibruje tady někde vysoko nestahovat se zase na úroveň toho, že to potřebuji vyřešit, mám problém, potřebuji to vyřešit, tak si tohle zůstat tady. Jo, to znamená zůstat v tom otevřeném srdci, zůstat v té důvěře, že už je to tady, že já už to vlastně mám k dispozici, ale potřebuju tam vybračně na to být naladěná, abych to viděla, aby, abych to mohla uvidět. Jo, tak, uh, takže tohle a, a to odevzdání, a prostě netlačit ty věci. Jo? protože, jak jsme si to tady vysvětlili, pokud my to budeme vlastně tlačit, tak to vždycky tlačíme z toho místa toho nedostatku. A to znamená, budeme si přitahovat do života často přesný opak toho, co chceme. Mně tohle to připadá extrémně důležitý, podle mě je to zásadní v tom manifestačním procesu, pokud už člověk se dostane do místa, kdy skutečně tomu rozumí, chápe to a chce začít manifestovat úspěšně a rychle hlavně, tak je potřeba manifestovat a tvořit to už bez odporu a bez té síly, té vůle. Pozor, to neznamená, já nikdy neříkám, že bychom měli přestat přemýšlet nebo že bychom neměli věci dělat. Naopak, ale když to k nám přichází pak z té inspirace, z toho otevřeného srdce a z té otevřené mysli, ne, že to tam tlačím ze spoda, tak toho zvládnu mnohem víc. Mám mnohem víc síly, mnohem větší drive, mnohem líp ty věci odsípají, protože jsou bez odporu, že to tam jako netlačím, že už to ke mně přichází. Chce to praxi a hlavně v těch momentech, kdy se cítíme ohrožený, se neodpojit a nezačít to kalkulovat, vymýšlet, analyzovat, ale zůstat v té důvěře, že to řešení už tady je a nechat ho k sobě přijít. Počkat si na to, až přijde. Většina lidí si na to nepočká a přijde s nějakým vlastním řešením a proto se ty věci třeba nemanifestují tak, jak bychom chtěli. Takže to jsem vám dneska chtěla tady nazdílet, jak, protože se hodně doporučuje různých věcí. Někde se doporučuje i ta síla té vůle. Ono na určitý úrovni té manifestace je to super. Jo, a funguje to a dá se tím dosáhnout jako spousty věcí, ale pokud my už chceme se pohybovat v tom nejvyšším potenciálu a nechat k sobě přijít ty velké věci, tak to už se tam jako opravdu nedá natlačit, jo, protože to, jakmile je tam ta rezistence, tak prostě se to tam blokuje, přitahujeme věci, které nechceme a je to vlastně čím dál tím těžší, takže Každý potom v jednu chvíli, pokud už uh, pracuje s těma vesmírnýma zákonitostma, se potřebuje té rezistence vzdát. Takže vám doporučuji, ať to trénujete. Uh, je to, pokud, jste, pokud je rezistence váš takový jako základní <laughs> stavební kámen. Já jsem na to byla zvyklá v podstatě do svých nějakých, nevím, Skoro 40 let, tak potom je to možná celá výzva to změnit, ale dá se to a vyžaduje to vstoupit do té do zranitelnosti a do toho odevzdání. Ale věřte mi, že je to krásná energie a pak, jakmile to pochopíte, že už to funguje a bude se vám to dařit, tak, tak budete právě mít už tu důvěru v to, že to funguje a v ten vesmír a bude se vám žít mnohem lehčej. Takže dejte mi vědět, jestli vám to něco dalo, a mějte se krásně.